Zdravíčko, já jsem Peklim a tohle je modpack Evolution of Ages. Jak jsem minule sliboval, tak si tentokrát pojedu s modem Astral Sorcery. Už jsem to jednou točil, to jsem taky říkal minule, takže některé ty věci už budou hotové a jenom si je ukážeme, protože některým pokrokům už došlo zkrátka v tom díle, který se nenatočil. Takže budu potřebovat akvamarín. Akvamarín je jedna ze surovin z Astral Sorcery. Nachází se tady v takovémto pískovém provedení jako orečko ve vodě, pod vodou. A zjistil jsem, že jich mám asi 5 kousků, což je teda málo. Tak jsem si vykraftil akvamarinové sídy, protože slepice to neprodukují. Tak jenom asi sídy, nevím jestli včely nějaké by to uměly, ale jí to nic neukázalo. Dokonce i tohle mi to zapíralo a musel jsem se k těm semínkům dostat trošku jinak. Takže mám sídy, produkuje to esence, naštěstí 5 těch esencí hodí 8 akvamarinů, takže tady už mám teď 52 z první várky, co tu padla. Zatím mi stačí asi 3, ale bude jich třeba asi víc, takže mírná akce. Tady mimochodem pořád ještě jede uhlí, já teď budu asi křičet, protože to tu bude řvát. A tady pořád ještě, tady už je sice stek plno, ale tady taky je plno, to je předchůdce, ale tady pořád se ještě bude mlít. Ještě se tu vejdou 4 steky namletého uhlí. Takže vlastně v jednom tomhlentom je 8 uhlí. Takže tady leží 8 steků uhlí. Jo, a tady leží 8 steků a tady leží 8 steků, takže to už je 24 steků uhlí jenom tady v těchto těch uhlích. Plus tady jich bude ležet dalších vlastně 8 steků. A tady jich bude ležet 4 steky, jo, ještě dalších 12 těm 24, takže prostě 30x, to jsou 3 řady ve velké bedně, v podstatě 3 řady plné steků uhlí. Takže já už asi 5 dní veškeré uhlí, které mi přichází, už jsem zdvojil slepice uhelné, už dávno, tak už 5 dní žádné uhlí mi nekončí ve skladu, všechno se mele a jde tam. Uhlí je momentálně úzká záležitost, úzké místo. Tady jsem si musel teda k té botanii přidat skazici krásnou symetrii. Tady jsem si přidal potenciometr z Draconic Evolution, což jsem musel obětovat jedno drakonické drakonium teda. To je tak nejzácnější, co je na tom. A je to zařízení, na které se dá klikat pravým a nastavovat si, jak silný redstoneový signál má vysílat. V podstatě nastavitelný redstoneový vysílač signálu. Zoja venku zase šílí, je tam nějaký pes. Takže tady je nastaveno na 10. Tady je to tím předním tlačítkem přepnuto, aby to odečítalo. Takže vlastně plnost toho mana poolu od ní se odečítá 10. Takže když by byl mana pool plný, tak by měl dávat 15. Takže teď je to třeba power 2, protože je tam pravděpodobně 12, ještě není úplně plný, takže minus 10 je 2. A výsledkem je potom, teďka teda je tady to, že tady teď je power 2, jak vidíte, protože odsad žádný power nejde, tady nic neleží, takže žádný signál restonový to nevysílá, takže jediné, co sem přichází, je signál odtamtud. A dvojka stačí. Jo, power 2 je tady, tím pádem tady je power 1, jak vidíte nahoře VAI. A to stačí, aby ta kostka vlastně signálem zablokovala ten dropper. Takže teď to mám tak, že se to zastaví v téhle plnosti. Já právě hledám kolik. Takže když to zase posuneme ještě o jedno, signál bude 11, to bude ještě slabší. Já potřebuju místo 9, tam mít teda signál 8. Já ne, začalo to posílat vlastně. Ano, jo, já jsem odečetl 11 od asi 12, takže teď je power 1. A ten power 1, když se přenese těmi kabely pod zemí sem, jo, teď je tu 15, protože tam leží věc, ale tady bude teď, jo, chvilku blíkne vždycky, jak si to vezme ten blaze rod, tak se tu na chvíli objeví signál z toho komparátoru, který je momentálně buď 1 nebo 0, to se nestíhá ani o 1, jo, a tím pádem tady už je 0 a nevypne to, takže zase jeden krok, takže tím jsem se dostal, až tu bude 13, takže já bych potřeboval ještě podle mě, to bude, když tu bude 14, zatím to tak nechám, a uvidíme, až se vrátím, mělo by to být o jeden krok před plným a zastavené, že už vlastně to zastaví. OK.
No a my se teď musíme přesunout k dalšímu typu chrámu. Jestli si vzpomínáte, tady tam někde se měl takový mramorový chrám, který bylo třeba rozmlátit a pod jedním z jeho sloupů byla, je vždycky bedna a v ní jsou základní prvotní věci do toho Astral Sorcery. Myslím, že tam je zrovna tahle knížka. A jsou tam, taky se postupně v těch chrámech nacházejí tady ty papíry. Papyrusy, řekněme, jsou hvězdí. Zatím jich mám 5. Amara, Discidia, Vitas, blablabla. Když se shiftem otevřu tu knížku, tak si je se můžu dát. A to je zatím všech 5, které můžu vyzkoumat. Když ten papír najdete, je na něm, že nic. Když ho vezmete do ruky, tak to zacinká a ukáže se vám, že jste objevili jedno z těch souhvězdí. Až máte všechny, tak další papíry už nedělají nic, nedávají vám nic dál. Ty papíry mi padají z lootbagů, z mobtrapky, tak jich tam mám asi 500 v drawru. Takže víc už jich nemůžu, to už jsem zkoušel. Takže zatím těhle 5 souhvězdí mám objeveno. Což v té knize, když se podíváme na souhvězdí, tady jsou 4 plus tady za rohem je to 5. Jo, oni se tu objevují. Zatím, když na ně kliknu, tak tu něco je, co asi ještě musím vynalézt, zatím nevíme. V sekci Knowledge už tu mám otevřené Exploration, což už je výsledek toho, že jsem hrál. Ale normálně bych tu měl jenom tu Discovery, co už jsme viděli v tom díle, kde jsem právě bořil ten chrám a prostě x dílů zpátky, někdy hned z začátku série to bylo. A tady je o tom, že se mají i ty pergameny a tak dále. A z toho jsem vyčetl teda, že musím najít ten jiný a lepší větší chrám. Takhle vypadá větší chrám. Jsem tady v nějakém studeném Cold Taiga, -3000, ve studeném biomu. Celý se dá skopat, jsou tu silanterny a tak dále, protože různé druhy toho marblu pak jsou potřeba, tam se z nich staví takové special oltáře. Ale o co u tohohle chrámu jde, že on má podzemní místnost. Musíme se dostat pod něj, to je sloup, že? Po kterém to teče, jo. Tady jsou včely, tam nejdu, tady je voda, kudy se tam vrhneme, tady je taky docela voda, tam co ta strana, co jsem to sebral, tady padá, jo, rýže někde. Jo, tady to snad půjde, ale obávám se, že ta voda bude uvnitř, to bude trošku, no uvidíme. Takže když se prokopu do chrámu, hlínou to jde zrovna blbě, lepší je ten marble. Jo, tak jsem v chrámu, zrovna jsem se trefil do blbého místa zase a tady je voda, aha. Voda. Nechci. Takhle, bude to, by mohlo, že, super. A ta jede zase odkud, tady ta je, ona se spojila tam s tou asi, jdi pryč. Teď jsem tam možná zničil jednu vodu uvnitř, ale my na nic nepotřebujeme, ona je dekorační, tak. Jo, tady jsem zabil jednu vodu, jo, tady tak tečou ze všech 4 stran. A je tu floating crystal. Vznášející se krystal, nejde nijak prý sebrat, rozbít, nejde nijak vzít. Plus tu jsou jedna čestka, asi 2 čestky za dvěma sloupy. V těch čestkách zase budou ty papíry, there is nothing here, tak ty jsou mi celkem k ničemu, je tu aquamarine, iron a nějaké vždycky zlata a železa. Soudím, protože už je to teda druhý chrám, který jsem takhle našel, no to si nechte. Takže to tu můžeme nechat. A v té chytré knize píšou, že se k tomu floating krystalu má dát crafting table. A mně dochází teďka, že jsem si měl vzít 2. Když ho tu položím někde do rozumné vzdálenosti, tak to udělá bzzm a udělá to, jo, paprsek. A teď je tam možno kraftit v tomhle krafťáku, když se podíváme do Astral Sorcery, tak si tam můžu ukraftit tady tu resonating wandku. Vyžaduje marble, 2 právě ty aquamariny a enderperlu. Naštěstí ty marbly můžou být klidně i nejenom z tohohle modu, čili Astral Sorcery, ale já tady mám třeba, ale mám novou, teda starou myš, zrušil jsem tu tichou, teď už zase vrátilo se klikání myši do záznamu. Vytáhl jsem starou, protože ta nová byla, měla problémy zkrátka. A jo, teď můžu udělat tu vantku a tady ji dělám normálně ze čizlovaného stounu, nebo ze stounu, který je z čizlu, který se vykope ze země a je z modu čizlu. Takže na tohle není třeba zrovna konkrétní marble, ale pak jsou tam věci, na které potřebujete konkrétní typ toho pilíře například a tak. Takže vantku. Jo, vantku jsem si udělal minule, nebudu ji kraftit znova.
Vantka je zde. A Vantka má tu vlastnost, zase píšou to v té knize, že když ji máte v ruce, tak vám ukáže místa, ve kterých se schovávají další druh orečka důležitý pro tento mod. Totiž tohle orečko. Tady jsou ors, tady je ten aquamarin shell, že je ve vodě, a tady je rock crystal or, píšou, že je v hloubkách a tak dále, na bedroku. A je to taková jako, třeba je tu nějaký nástroj, který rezonuje s hvězdným světlem, aby nám pomohl najít tyhle ty orečka. Já jsem je našel, najdete je i bez toho všeho, oni jsou prostě těsně nad bedrokem, pár jsem jich našel, vypadávají z nich podobné krystaly, jako je tady ten krystal, akorát, že nejsou teda vznášející se. A potom v té knize, když jdete dál, když se pak tam jsou vždycky takové náznaky, jako jinak jde tam hodně o hvězdné světlo. Tyhle krystaly například přitahují hvězdné světlo, se o nich píše. A tady potom u té vantky právě je zase takový jako zvýrazněný barvou. Možná tady je něco v podzemí, jo, tady píše, vypadá to, že ta vantka dělá nějaké hvězdičky na některých místech, když s ní letíte v noci. Možná to označuje něco v podzemí. Takže když si spojíte tyhle dvě věci, tak dojdete k tomu, že ta vantka označuje místa, kde v podzemí jsou tyhle orečka. Takže pojďme si nějaké takové orečko najít. Krumpáčem to bude chvíli trvat. Jak jsem se tu dostanu se? Asi jo. Dobrý. Teďka je den a zrovna je ráno. OK. A nevím, zkusíme to i tak. Já bych mohl lítat, že jo, tak musím mít v ruce rogalo. Naštěstí ta vantka opravdu funguje v kterékoliv ruce i v té druhé. Takže i takhle by měla fungovat. A tady zrovna, hele, vidíte, velmi slabě tady vystupují. Já mám dokonce night vision a ještě je den a přesto je to vidět tady. Jo, vystupují takovéhle. Jo, páry, jakoby. V noci je to vidět lépe, bez night visionu ještě lépe. Takže tady někde v podzemí jsou tyhle ty příslušné orečka. Takže já tu teď začnu klasicky dvojkostkový, zrovna jsem to udělal blbě, dvojkostkový systém prokopávání se kolmo dolů. A až dorazím dolů, tak se uvidíme, klasická hláška. Teď už jsou vidět velice slabě, tam vidíte, jo, blízko mého kurzoru blikají světýlka. Vypadá to, že tam budou možná 4, možná dokonce 6 oreček, jestli každé světýlka, nebo to je možná všechno z jednoho orečka, takovéhle, jo, slabé blikátka. Zatím je výška 37 a já musím až k bedroku. Y16, takže už jsem dost blízko, světýlka už jsou docela jasná, silná, tedy jako nemyslím jasná v smyslu logická, nebo jak to říct. Y10, tak teď se ukáže, jestli tu nebude nějaká láva v cestě, zdá se, že ne, světýlka stále silnější. Zdá se, že i tam tím směrem možná. Lávu na mapě žádnou nemám, ale mi to neukazuje teď pod zemí, že? Čím se to... Tak zdá se, že tady snad žádné tohle, jo. Jo, takže to je on, Rock Crystal Ore z Astral Sorcery, vykopu mým Fortunovým krumpáčem, jo, a hodilo mi to 1, 2, 3, 4 krystaly. Ty krystaly ze shiftem mají 3 parametry, size, purity a cutting, náhodné parametry zatím. Ale ještě to tu bliká, tak možná jich tu bude víc zrovna v tomhle případě. A bylo to přímo nad bedrokem, jo, dotýkalo se to bedroku. To i ten předchozí, který jsem našel v minulém díle, který jste, nebo v tomto díle ve verzi 1. Tak ahle, fakt, takže jich tu dokonce víc. Takže asi fakt musí být u bedroku. Oni chvilku leží, podle mě, teď je magnet nevezme, jo, já mám plno. Tak si pomůžeme tady. Další teda krystal, vypadá to, ježiš, 7, takže 4 a 3 asi jsem dostal. Ještě nějaké světýlka tu zůstaly? Ne, takže to byly dvě orečka, které takhle svítily, jo, nahoru. Takže takhle se dá lítat s rogalem třeba po nocích a dívat se, kde jsou ty světýlka a takhle si natěžit těch krystalů. Au, teď je noc zrovna, tak se můžeme třeba podívat, abyste měli představu.
Vytáhnu si tohle, vezmu si Rogalo. Rogalo je teďka na čtverce, ne, na pětce. Pětka přepnout. A teď já mám zase Night Vision, mám nasazenou přilbu Night Visionovou, takže vlastně vidíme hodně, hodně jasně. Trošku zrychlím, zkusíme najít někde nějaké místo, kde budou další. Jak to vlastně vypadá. A jak časté to je. Ono je to teďka, říkám, slabě asi. Jo, tady, hele, jo. Tady vystupuje pár. Takže tam by se dalo znova dále kopat zase na tomhle místě. Tady další. A tak dále. Takže takhle se dají najít ty krystaly potom cíleněji. Jinak je najdete, jak říkám, protože tady máme třeba ty bedrock orečka, takže se tu hodně kope těsně nad bedrockem, když se hledají ty bedrockium or. Takže se dají najít i tady ty rock krystaly právě tím, že jsou blízko bedrocku. No a co teďka s tím? Výrobou toho, už nevím čeho, jedné z té věci, asi pravděpodobně, nebo nálezem toho krystalu, něco takového, ne, nálezem to už by mělo otevřené. Každopádně něco, myslím, že ta, jo, počkat, to je tady ještě, jo, ano, aha, Luminous Crafting Table, ta se vykraftí zase v tom krafťáku, jo, tím, že tady je naznačené, že to musí být Luminous Crafting Table, ve kterém se to kraftí a potřebuje světlo, tak se v tom krafťáku, který si postavíte v tom, k tomu znášejícímu se krystalu pod chrámem, tak se takhle 6 marblů, zase jakýchkoliv v tomto případě, crafting table a sooty marble, což je marble, který jo, obložíte uhlí marblem libovolným, tak dostanete tady ten tmavý marble. A vyrobíte si takto tedy Luminous Crafting Table. Luminous Crafting Table je tohle, v podstatě krafťák, který když někam postavím, tak on tady má dole měřák, který zachytává právě ono hvězdné světlo, které jsme řešili, že tady v tomhle modu je podstatné. Starlight. Zrovna jednak jsme, čím výš jste, do výšky asi 128 se to ještě zvyšuje, pak už dál nemá cenu stoupat, tak až do výšky 128 se zvyšuje to množství toho světla, které se v něm objeví a různé recepty jsou různě žravé, takže na některé recepty budete potřebovat více toho světla a na některé třeba tady ta troška stačí. Takže jedna věc je výška, to se dá ovlivnit, čím výš, tím lépe. A pak ještě druhá věc jsou konkrétní místa. Prostě na různých místech ve světě je to sluneční hvězdné světlo různě silné. Ve chvíli, kdy jsem si vykraftil ten crafting table luminousový, tak se mi otevřelo vlastně druhá sekce Exploration. Tady je teda další čtení. A jako jedna z prvních věcí je tu udělat si studnu na to hvězdné světlo. Já si teď nejsem jistý přesně, k čemu to bude. Hele, já tu mám spousty všude. Aha, kolem baráku ještě těch krystalů zrovna, jo. Takže tady si to můžu ještě v podzemí docela pokopat a baráky pozbírat. Když se zbavím té vantky, tak to zmizí, předpokládám. Jo, chci se podívat na tu botany, když už tu jsem. Jak to dopadlo? Jo, není to ještě plné, tady už je to. Tady je síla 1. Tady už jsme teda na 12, takže já dám 13, čímž ještě pustím ten poslední krok. Je dokonce power 2 a stejně to nestačí. Jo, power 2 právě potřebuju, jo, aby to došlo až sem. Tady je 2, tady je 1 a tím pádem stojí ten dropper. Takže já to ještě o jedno. Tím ještě znova spustím. Aha, magnet. Tím ještě znova pustím ty tyčky, ale tady je plno. Ne, není. Žerou to. Už jsem myslel, že už to nemají kam dávat. Tyčku vrátím. Ne. Když to by taky asi šlo antracitem krmit. Takže teď by to mělo podle mě zastavit, až to bude plné akorát. Takže to vyžaduje sílu 13. 15 minus 13 jsou 2. 2 se dostanou těmi kabely, na nich není žádná ztráta. Těmi imersiváckými sem. A ze dvou je jednička tady a jednička stačí na vypnutí dropru. Jo, to dává smysl. Takže já si tu někde postavím ten, já ho nemám vyrobený vlastně. Já ho budu muset vykraftit tady v tom. Tak pojďme zkusit, dokud je noc. Jo, ještě další věc je, že
čím blíž půlnoci, myslím, tak tím více tam je toho světla zachyceného. Takže když to postavíme tady třeba, vida, tady máme asi dobré místo u baráku zrovna, to je pěkné, jo, takže tady jsme na úrovni moře, takže nejsem ani moc vysoko a přesto měsíc leze, takže blíží se půlnoc, možná i díky tomu, nebo už zalízá, aha, zalízá. A já si chci teda vykraftit tu věc, to bylo well, jako studna, jestli se nepletu, bude to i normálně v takovýchto jetu, jo, light well, světelná, akorát to nejde přepsat, aha. Takže budu potřebovat rok a já teďka nevím, který je lepší tam vyplýtvat. Marbly a akvamaríny. Zkusíme to obič. Zase zkusíme ten čízlový. Jak to bylo? Asi ne. Takhle co? Tak, tak. A jeden z těch vypadne to? Asi ne. Naštěstí zůstávají věci. Jeden z těch krystalů. Já vyberu asi nějaký, co bude mít nejmenší ty parametry, si myslím. Třeba nějaký, co má malou size. Třeba tenhle, size 111, takhle to nebylo, aha, ty dolů a ty takhle, takže vidcem a marblový zase, abych neplýtval tím a nezdá se, mám to dobře, 5 marblů, rock crystal a aquamariny, aquamariny, rock crystal, i různé varianty asi crystal, tak možná to bude teďka zrovna vyžadovat konkrétní. Takže já budu potřebovat 2 runet marbly, 2 čizlet, to jsou takové kostičkované a zase, takže 3 runet a 2 čizlet. Aha. Marbly teďka sice mám ale jeden, takže předpokládám, že teď bude málo světla, pokud nebylo málo už i předtím, to se uvidí. Takže na vršku jsou, jo, ty tři jsou tyhle runet a pak tu máme chiseled. Takže něco jsem natěžil. Takže runet. A chiseled je tohle. Jo, tady je ukazatel, jo, chybí mi trochu ještě světla. Takže musím počkat do večera. No a je noc, pěkně to máme plné, slušně, a můžu si tedy vyrobit, nemůžu. Jo, to se spouští tím, že se na to klikne tou hůlkou, resonating vantkou, pravím? O. Tudum. Pojď. A máme light well, čili světelnou studnu, studnu na světlo. A light well by měl, když se tu postaví a hodí se do něj akvamarín nebo ten rock crystal, což nechci, protože o ten bych přišel a ty se hodí na jiné věci, pokud vím, takže budu se snažit na to používat akvamaríny. A když tam hodíme akvamarín, ne, s vypnutým, nebo možná se musí kliknout, uvidíme, když tam hodím. Jo, takže kliknout, jo, kliknout pravým. Jo, tak se to začne plnit. Nahoře je tank, liquid starlight, tekuté hvězdné světlo. Vejdou sem tam 2 bakety, jak se dívám. Ten akvamarín už nejde vzít, teďka nejde s ním nic, musí tam zůstat. A myslím, že se různě náhodně může zničit. Z různých akvamarinů dostanete různé množství toho světla. Takže tady takhle budu teďka házet akvamariny a budu se snažit tady získat 2 bakety toho hvězdného světla. A musím si dočíst knížku, co s tím pak dál a tak dále. Myslím si, že se v tom dají koupat ty rock krystaly a zlepšovat se jejich vlastnosti a tak. Tak uvidíme. Jo, takže to bychom měli, ještě máme chviličku možná, tak vám jenom ukážu frajeřinku milíř na dřevěné uhlí. Jak to vypadá? Asi konec, že? Super, je to plné, řekl bych. A tím pádem tady ty nepadají, ty jsou tu blokované, aby už nepadaly, všecko funguje. A milíř jsem vám chtěl ukázat.
protože jsem si pořídil Phytogenic Isolator, což je v podstatě taková garden cloth, taky umí pěstovat věci, žere vodu, energii a místo hnojiva žere tohle, Phytogrow. Phytogrow se dá udělat dvěmi způsoby. Jednak se dá udělat Phytogrow, což jsou dvě varianty, buď to použijete pulverizovaný čárkou, nebo použijete piliny, ale buď dostanete 4 nebo 16. Takže lepší je ten čárkoul, jo, to je z jednoho, protože zbytek je stejný, to znamená potřebujete slag a potřebujete nitr, ten potřebujete taky i na obě varianty, akorát se liší v tom čárkoulu a v tom sodastu, takže když už mám utratit nitr a slag, tak bude lepší ho utratit na 16 Phytogrow než na 4. Takže to chce hodně čárkoulu namletého. Potom to Phytogrow lepší je potom z něho udělat rich Phytogrow, což se dá buď naplnit nějakým sapem, ale lepší je si rich Phytogrow vyrobit zase 16 kousků, když místo slagu použiju rich slag. Já mám rich slag ze slepic, takže to není problém, niter taky ze slepic. To vám udělá rich Phytogrow. Případně se rich Phytogrow ještě dá nabít v energetic infuseru a vznikne z něho úplně největší Phytogrow, to je flux Phytogrow. A potom teda v tom Phytogenic Isolatoru například, když tam dám nether seedy s obyčejným, teda z rich, dostanu 3 ty esence, když to tam dostanu s obyčejným, dostanu 1, jo, a když bych to tam dal ještě s tím úplně nejvyšším, tak by to mělo být ještě víc, s tím fluxed. Tady třeba je vidět, že když to dám z rich, dostanu 9, když to dám s fluxem, tak 12, ale zatím to nenabím, to, na to si udělám linku, ale nemám, takže zatím vyrábím ty rich. No a jo, tady jich mám hafo a tady jich mám ještě v bedně někde docela hafo, tady. A na to je třeba teda ten čárkou. Mohl bych přepalovat v peci dřevo, že jo, to je standardní postup, ale když se podíváme na čárkou, recept, tu je čárkou, je omletý vlastně, ten se mele jenom ve dvou možnostech, grindstone nebo pulverizer s thermal expansionu, ten naštěstí mám, ale čárkou. Čárkou tu má zvláštní charcoal pile recepty, kde charcoal, teda různé věci plus tady to dřevo dávají různé množství potom nějakého charcoalu a eše. Eš se mi zase hodí na apatit na výrobu uhlí, takže to se mi taky hodí, že by to vyrábělo eš. No a nejvíc 15 tu dá, když se použije endstone. Takže si pojďme ukázat, jak funguje charcoal pile. To bude takový malinkatý milíř. Raz, dva, tři, čtyři dohromady mi hodí stack woodpilu. Pojď. A k tomu budu potřebovat endstone, který jsem si nakopal v endu. Pár stacků. A milíř, tedy hromada na výrobu dřevěného uhlí. Dřevo se rozmístí, jestli jsem to dobře pochopil, v libovolném tvaru asi pravděpodobně musí být jako čtyřhraný, že to nemůže mít nějaké extra výběžky, si myslím. Já jich mám 64, takže to bude 8x8. Tu máme 3, 4, 5, 6, 7, 8. Snad to vyjde. Vezmu si vantku a vezmu si škrtátko, které budu za chvíli potřebovat. A uděláme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo, takže mám tady 64 těch dřev a teď je potřebuju celé zakapotovat tím endstonem. Ze spoda nemusí být endstone, to může ležet na trávě, ale jak jsem pochopil z vrchu a z boku, taky nemusí být rohy, takže to může být takhle. A jak jsem říkal, tenhle tvar asi může být libovolně velký, nemusí to být čtverec, může to být i obdélník. Nevím, jestli by to mohl být i nějaké, že by to mělo výběžky. A taky nevím, jestli to může mít patra. Myslím si, že ne, že to může být jenom jedna vrstva. Ale tam může být, já jsem to měl předtím, myslím, ještě větší, když jsem to zkoušel, než jsem si jistý. Takže takhle se to vlastně jo, zakryje a teď se to musí celé zakrýt, aby tam nemohl vzduch. Takže to šlo rychle. Jo, experience, fíha. Takže tady ještě dva, tady čtyři, kolik to žere, skoro nic, takže to dostavím v pohodě. Tak, teď jsem to celé zavřel teda,
to mám připravený milíř, já akorát musím jednu kostku ukopnout a tam to zapálit a pak zavřít. Takže zapálím, připravím, to asi nespěchá to zavírání, ale radši si ho tu připravím vedle. Jo, zapálím, easy, a zavřu. Teď to bude, pořád to čoudí a bude to postupně se rozrůstat, jo, praská to, hoří to uvnitř, tam v milíři, bez přístupu vzduchu, čímž tam vznikají složité uhlíkové sloučeniny, bez tak, nebo ne, taky kecám. A ono se to tam, jo, už to se to kouří ze dvou, ono se to tam uvnitř, pravděpodobně, nevím, že jo, nemůžu se tam podívat, ale se to tam rozhořívá. Něco. A teď ten proces trvá, jednak se to musí podle mě rozlézt, což nějakou dobu trvá, než se ten oheň uvnitř rozleze. No a pak to musí nějakou dobu hořet. Není to zas taková doba, trvá to takových 10-15 minut odhadem, než to celé doběhne. Že to doběhlo, poznáte tak, že z toho přestanou jít ty kouře. Pak se to otevře a uvnitř bude výsledek. Než to takhle dohoří, tak jsem přemýšlel nad tím, jak to automatizovat. V zásadě by šlo tady to mít, že jo, otevřené, byla by tu, asi by se tu pistonama musela posouvat vlastně řada těch dřev, které by se tam zasunuly pod ten strop, by byl pevný z toho endového stounu, a vždycky, když by se to vykopalo, tak by se dovnitř zasunuly pistonama, které zasunou až, kolik mají, 12 nebo 13 bloků daleko, umí vlastně sloupec, jo, před sebou sunout. Takže by tam byla složitá pistonový systém, který by zasouval do toho prostoru pod ten strop ty dřeva. A pak by tam musel být nějaké pokládače kostek a useri, kteří to zapálí škrtátkem a pak se to zavře tou poslední kostkou. Nevím, jestli by to geometricky vyšlo, jestli se tam to dá takhle vymyslet. Já doufám, že jo. No a až by to dohořelo, nějaký časovač asi, a až by to dohořelo, tak jsou tu zase rozbíječe kostek, které umí rozbít nějakých 12-13 kostek před sebou v řadě, takže ty by to mohli vytěžit. Takže myslím si, že teoreticky by se to dalo i automatizovat. Asi ne takhle velké, byla by to vlastně malý milíř, který by asi pracoval jakoby v menším, neměl by tu, jo, 8x8 plochu. Byl by třeba možná třeba jenom jedna řada, která by byla dlouhá 13 kostek a byla by to prostě 1x13 řada. Nevím. Ale myslím si, že by to šlo, kdyby si s tím chtěl někdo pohrát. Zatím nemám náladu, ale je to zajímavý projekt na cvičení se v automatizaci, řekněme. Jo, tady už je apatit pryč a je tu zhruba půlka, takže já tam hodím dalšího apatického a pokračujem ve sbírání. Ono se to chová jako kapalina, dá se to vylít a myslím, že to mrazí, chladí, můžeme to zkusit. Tam už je půl, to by mohl být, ne, to už by mohl být, není, ještě tam není kbelík. Jo, v pohodě s Twilightem. Takže ještě, kdybychom počkali, až tam bude, no to bude trvat, jak se dívám, jak rychle to přibývá. Jo, ono to vlastně přibývá jenom v noci. Teď jsem udělal blbost, teď jsem vyplýtval, nebo jenom v noci. Píha, quest drum, takže na výrobu, jasně, to je beran, ze kterým jsme s Chillim kdysi dávno, tak 2-3 série zpátky dělali automatizovanou farmu na bloky diamantů, bloky zlata a tak. Teď jsem to vlastně vyplýtval skoro zbytečně, jo, vidíte, jo, a zničil se. Takže skoro nic mi nedal a je po něm. Jenom ideálně v noci, jak začne noc, aby to mělo celou noc před sebou k dispozici na tu práci, jinak, jak vidíte, skoro jsem ho vyplýtval. Tady už se kouří, jo, mocně ze všech stran. Můžou se na to dávat torčky, může to mít tady další bloky, nevadí to, nestratí to přehled, ten multiblok, řekněme. Je to docela chytré, takže jo, tady klidně můžu dát další endstone třeba klidně a tak, to nic, nemá to vliv. Takže ještě počkám, až to dojede a pak se podíváme, co je uvnitř. Ještě jsem vám chtěl ukázat, dokud je noc, dal jsem si přilbu, abych neměl night vision. Tady mám teda kbelík toho tekutého Starlight
starlight, jo, světla z té studny. Jak to vypadá s tou kapalinou? Ta kapalina je super rychlá a dala mi, když do ní vlezete, tak vám dá night vision. Jo, mám night vision. Hrozně rychle se roztéká, hrozně rychle taky tím pádem vykope všechny torčičky. Myslel jsem si, že by šla použít na rychlé teda ničení těch kytek, že jo, u vody musíte chvíli čekat, než se vám zase pak vrátí, ale bohužel nešla, protože, dívejte, jo, nějaké vykupe, ale teď zrovna se dobře roztekla, ale většinou mi tekla jenom jedním směrem a prostě ne vyhla se těm kytkám. Myslím si, že to nebude moc praktické na tohle. A nejde to už potom vrátit do té studny z toho kbelíku. Klikal jsem kbelíkem zpátky, trošku to dává logiku, tam prostě nemůžete si jen tak do ní nalít. Jinak mi líst furt jede, zatím je myslím první noc po té, co jsme ho postavili, takže blíží se to k 20 minutám asi, předpokládám ta doba, protože 20 minut je doba Minecraftího dne. Tady jinak teda jede hezky už, jo, když je noc, tak to jede rychle z toho akvamarínu. Už tu bude zpátky jeden bucket. No já mám tady bucket, ale prostě ho tam, jo, nemůžu ho tam dát, takže teď mám kbelík, já si ho to taky přilepím. Nebudu ho tahat sebou. A čekám, až dohoří milíř stále. Milíř přestal kouřit, neozývá se z něj praskání ohně. Trvalo to asi, řekl bych tak, 30 minut nakonec. Takže se můžeme podívat dovnitř. Já to vezmu or miningem. Jo. Jo, tohle je uvnitř. To se stalo z toho dřeva, co tam bylo. Takhle. Je to ash block z forestry. A on to chcel patu, že? Nejlíp asi shovel. A proč já ji tu nemám? Takže na vstupu byl stek těch dřev, který je vyrobený ze 4 steků normálního dřeva. Trvalo to půl hodiny. A já si tu vezmu z trapkových věcí někde nějakou lopatu náhodnou. Smelting efficiency 4, to bude ničit tu trávu a všechno kolem asi. Já bych to chtěl bez efficiency, pokud možno. Ježíš, oni jsou moc rychle. Tady ta dokonce měla asi smelting, nebo co jsem to tam viděl. Dáme si fortune, třeba to bude mít vliv, tak fortune unbreaking efficiency, to bude hukot. Nemám u sebe, jo, těch kytek se ještě zbavím, nemám u sebe žádné, teda žádný charcoal, žádný ash. A zkusíme to skopat. Zapnu si magnet, by mohl být dobrý rachot. No právě, že ono to jaksi občas přibere i tu hlínu. Tak, dobrý den. Na stropě, pokud vím, tady nic nemám nikde, ale sledujte ten výdělek. Jo, takže 9, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13 a kousek steků z jednoho steku. Takže 13 násobilo, no vlastně 4 steky byly původně, takže to je kolem 12, takže zhruba trojnásobek oproti tomu, když z jednoho dřeva mám jeden charcoal. Tak tady mám z jednoho dřeva asi 3. Plus teda stek, skoro 2 steky eše, který, jak jsem říkal, potřebuju na to modré hnojivo. Tak jo, jo, takže takhle funguje milíř. Haha, milí diváci. Příště asi ještě zase bych zkusil počtu knihu a uvidíme, jestli zas tam bude nějaký pokrok tady v téhleté v Astral Sorcery, nebo půjdeme zase technikou, uvidíme. Mějte se.